Takže čus. Čes. Jsme v Klokočově. Na fakt je brutálním na konci světa. Je tady trošku zima. Jako fakt jenom malinko. Aljaška Hadra. Jo, jako všechno v pohodě, právě před koncertem tady máme, takže to za chvilku rozbalíme. Mrtě lidí, mrtě lidí. Úplně na ty lidi, jo. Úplně plno. Ale odvážný, vole. Prostě kdo přežije Klokočov. Takže čus po koncertu.